Vítejte v servisním protokolu. Zařízení žena, model jedinečný kus, výrobce Ukrajina, servis nedostupný, návod ztracen, poznámka výrobce. Nevím, co jsem pokazil. Já se řizuju stroje, co běží sami. Robotická ruka poslouchá, senzory znají mapy. Když někde vznikne chyba, najdu příčinu hned. Vyměním díl, změřím tlak a zase jede celý svět. Ale doma mám zařízení, co nemá výrobní štítek. A když se zeptám, co hlásí systém, dostanu jen nic. A to je nejhorší výsledek. Protože vím, že když řekneš, nic se neděje, tak se děje všechno, kontrolka svítí červeně, alarm zpívá svou písničku a já hledám v manuálu, jak přežít svoji holčičku. PMS, nejdivnější stroj na světě, jednou jede režim, lásko po druhé, jdi heď. PMS, to není chyba v systému, to je aktualizace, co nainstaluje chaos přímo do domu. PMS, já opravuju autonomní stroje, ale tenhle jeden chytrý systém opravuje mě. V práci dělám kalibraci, aby všechno bylo přesně. Nastavím stroji hranice, aby nedělal chybu nebezpečnou. Ale tvoje nálady, lásko, to je jiná technologie. Tam ani výrobce netuší, jaké budou další verze. Ráno sladká princezna, odpoledne generál v akci, večer malá holka, co chce obejmout. A já, seřizovač bez praxe. Diagnostika spuštěna, chyba nalezena, muž příčina neznámá, doporučení nekecat, podat čokoládu, opustit nebezpečnou zónu. Jednou jsem řekl, neboj, to bude dobrý. Systém zamrzl, restart nepomohl. Pak jsem řekl, dobře, nechám tě být. Systém zamrzl znovu, tak jsem pochopil. Nejde o správná slova, jde o to, abych věděl, kdy nemluvit. A to je věda, kterou neznají ani roboti. Ale víš co? Já nechci nový model, nechci dokonalej stroj, nechci život, kde je všechno podle plánu. Protože ty jsi moje chyba, kterou bych nikdy neopravoval. Moja kochana, já tebe kochaju. A i když tvůj firmware občas spustí bouři, jsi jediný systém, který chci mít navždy v provozu. Nouzový režim aktivní, beru čokoládu, úsměv a vypínám vlastní ego. PMS, už znám servisní postup, neřešit, neptat se, obejmout a přežít tenhle update. PMS, největší výzva mé kariéry, celý život opravuju stroje, ale ty jsi jediná, kterou nechci nikdy spravit. Servisní protokol uzavřen, stav, láska funkční, technik unavený, zařízení šťastné, další aktualizace za několik týdnů, preventivní opatření, čokoláda, trpělivost a hlavně žádná otázka. Máš zase PMS? Protože i robot ví, že tohle tlačítko se nemačká.